nabízí poradenství v oboru přírodního léčení jako dvouletý obor. S tím, že ve druhém ročníku se více zabýváme semináři, které jsou zaměřené na psychosomatiku. Dále vlastně tu školu můžete kombinovat s tradičním českým bylinářstvím anebo s poradenstvím zdravé výživy. Já se snažím teď nově hodně do Týlie dávat praktickou výuku, protože mám pocit, že je hodně lidí, kteří jsou velcí teoretici, ale ta praxe jim chybí a my právě potřebujeme ty lidi v té praxi. Ve škole určitě studenti získají odbornost, získají určitě mnoho praktických zkušeností. Určitě získají takové to propojování rovin rozumu a citu, takovou tu vyváženost, kdy se díváme na člověka celostním pohledem, protože vytržení něčeho z kontextu už víme, že k ničemu nevede. V tradičním českém bylinářství budete sbírat bylinky na loukách v různých ročních obdobích, budete poznávat, naciťovat si je, ale chci, aby i lidi uměli s nima dále pracovat víc než jenom to, že umí namíchat nějaký léčivý čaj. Chtěla bych, aby uměli vyrobit léčivou mást, tinkturu, léčivý olej, aby uměli pracovat s pupeny, aby věděli, kdy je na pupen ještě moc brzo a kdy už je to zase pozdě. Součástí bude i seminář výroby přírodní kosmetiky, takže studenti si zkusí vyrobit přírodní krém a přírodní antiperspirant. Podobně jsem chtěla uchopit i poradenství zdravé výživy, kde cítím, že je velmi důležité se pídit po příčině problému. Neříct si jenom, že člověk špatně jí, že jí nevhodně, nebo moc, nebo že se málo hýbe, nebo případně se nehýbe vůbec. Ale důležité je ptát se, proč se tak děje, proč má v sobě destruktivní vzorec, kterého se nemůže zbavit. Takže určitě do výživy zařazuji výživové poradenství z hlediska příčinných souvislostí a zároveň chci, aby kurzy byly dělané i prakticky. Já Evu Trávničkovou znám už delší dobu a je to velice krásný, čistý človíček, který opravdu chce předávat spoustu věcí lidem a myslím si, že i na to má. Má letět ty zkušenosti a je to opravdu čistá, otevřená duše. Představuje pro mě člověka, který si umí jít za svým cílem. Nosí srdce na dlani. Je napadá slovo poctivost, což se projevuje ve všech aktivitách. Takže to je pro mě důležité a všechno, co dělá, dělá poctivě. To je základ. Vnímám takovou pěknou energii kolem ní a veškerá spolupráce, kterou jsem s ní dosavat měl, tak byla velice příjemná. Zářivá ženská, plná síly a energie, něco dobrýho udělat. Já bych ji popřála, aby se jí dařilo, aby v té škole dělala to, co opravdu dělat chce a aby měla studenty, kteří jsou žhaví po vědomostech a kteří prostě budou hltat to učivo, aby měla skvělý lektory. Moc bych jí přála, aby se školou Týlia měla úspěch. Vycházím z lidské duše a snažím se ty obrazy lidské duše tak ty dešifrovat a darovat z nich tu sílu, která může provést člověka i velmi komplikovanými situacemi. To, co dělám, tak je hlavně rozhovor. A učím, že to být zdrav je rozumět. Rozumět něčemu, co se třeba dlouho kumulovalo i v každé té rodině, protože většina těch takzvaně genetických problémů, tak je v podstatě jenom špatný habitus, který dítě okoukalo z jedné nebo z druhé strany. Jak tady sedíme proti sobě, tak si můžeme představit, že jsme jakoby vrcholek ledovce a za námi jsou obrovské dějiny. A my musíme se pokusit rozluštit aspoň část těch dějin. My se musíme pokusit rozluštit, kdo jsem, odkud jdu a kam mířím. Už asi 18 let se zabývám výživou a vlastně nejenom výživou, ale taky hledáním souvislostí, co to vlastně je, co to vlastně znamená, co nám vlastně říká. To, že máme nadváhu, to, že prostě naopak máme podváhu,
A to, že prostě se nejsme schopni nějakým způsobem ukáznit a zdravě se stravovat, zdravě ve smyslu toho, co prospívá našemu tělu. Budeme se zabývat taky vlastně vitamíny, minerály, protože je to jedna z absolutně neodmyslitelných složek našeho těla a zase nám něco říká. Není náhoda, že dejme tomu doplňuji vápník a on tam prostě není v tom těle. Že má někdo celoživotní tendenci k nedostatku železa. Že lidem dneska obecně prostě chybí vitamin B nebo skupiny vitamínu B. To všecko vlastně má nějaký svůj vnitřní smysl a když vlastně my půjdeme takhle po těch klučcích toho vnitřního smyslu vlastně toho všeho, co jsem řekla, tak se prostě dopracujeme k nějakému řešení. Já jsem opravdu veliký praktik, takže já jsem se k aromaterapii dostala spíš prakticky, protože sice jsem z rodiny tradičních bylinářek, kde se vlastně tradovalo bylinářství několik generací po ženské linii, ale v podstatě krémy se tam vyráběly stylem ze sádla, z trochu měsíčku a tak, a já jsem to potom se snažila nějak překopat a dělat trošku jinak a tím pádem jsem musela zabrousit do ty aromaterapie, takže zkusíme i tohleto, řekneme si, proč se olejčky na některé věci můžou používat, na které věci se nesmí používat, které olejčky třeba můžou těhotné a proč je můžou a naopak proč některé nemůžou. Prostě co vás bude zajímat a co všechno stihneme, protože jsem navíc ještě chemik potravinář, jo, a trošku jsem s tou legislativou léta pracovala, tak chci vám jenom říct, že když se zamyslíte nad kosmetikou klasickou, kterou používáte, tak na ní jsou méně přísné požadavky než na léčiva a přitom je v ní o hodně víc chemikálií než těch léčivek. Takže vy vlastně, když se začnete mazat čímkoliv, co je kosmetického průmyslu, tak vy do sebe dostanete spoustu těžkých kovů a už jenom taková věc, že vrtěnce máte olovo, jo? Takže vlastně každým namazáním rtu si dostáváte do těla olovo, tak jako je to napováženo. Od dubna 2015 už je psychosomatická medicína součástí specializačního vzdělávání lékařů a vlastně velkou úlohu v tom, že to bylo vůbec začleněno do toho klasického základního lékařského systému, nebo velkou roli v tom sehrál pan doktor Chvála, což je vlastně gynekolog, sexuolog a zároveň je vzdělaný i v rodinné terapii. A ten se vlastně zasadil o to, aby tady i u nás v republice byla uznaná psychosomatická medicína jako opravdu legitimní medicínský lékařský obor. Já jsem se vlastně k psychosomatické medicíně dostala po návratu z mateřské dovolené zpátky do nemocnice. Pracovala jsem na interním oddělení a po návratu v roce 2012 došlo k posunu způsobu práce v nemocnici a už mi to nevyhovovalo. Budu se snažit vám tedy předat svoje zkušenosti o lidském těle, jak funguje a snad i srozumitelně. Škole bych popřál, aby taková hezká energie pořád rostla a kolem FCI, i kolem celé školy a kolem všech jejich účastníků. Aby prostě byla v souladu s tou tvorbou té, jak tady někdo řekl, nové země, to je prostě toho, že opravdu lidi mají možnost se dozvědět opravdu tu podstatu těch věcí a prostě to, aby ta škola fakt zkvétala a aby opravdu nesla ten přínos úplně pro všechny, nejenom pro posluchače, ale úplně pro všechny, i pro ty lidi, co třeba tam chodit nebudou, ale prostě ta kolektivní energie to všechno ovlivňuje, takže to přeju té škole. Mnoho spokojených studentů, naplněných prožitky. Hodně studentů, to je důležité, aby fungovala, aby si udržela tu vazbu na tu realitu, na to praxi, protože to je důležité, protože jedině to, co se uvede do praxe, je životaschopný. A aby o ní byl tedy zájem a aby i se o ní hodně vědělo. Popřála bych jí, aby vzkvétala, plynula, aby přilákala spoustu lidí, kteří se tam něco naučí a dál to budou vlastně praktikovat nebo žít.
Já školu Tilia vnímám jako takový nabídnutý švédský stůl, kde si může student vybrat ze 4 různých oborů, prokombinovat si je různým způsobem a určitě v těch oborech bude spojovat teorie i praxi. Určitě se bude zaměřovat na celostní pohled na člověka. Nepochybně získá mnoho praktických rad, které bude moct zařadit do své poradenské praxe nebo potom do svého vlastního reálného života. A to, co bych Tilii přála, určitě bych přála, aby motivovala studenty ke změnám, aby tam, kde cítí, že už nastal čas pro změnu, aby se nebáli odhodit strach a aby vykročili do toho neznáma, protože pokud cítí srdcem, že skutečně s něčím souzní, s nějakou myšlenkou, s nějakým projektem, s nějakým vztahem, tak se toho nikdy nemají bát, protože vesmír jim podpoří. Určitě bych chtěla, aby Tilie stavěla na hodnotách, aby lidem byla schopná ukázat jejich směr v hodnotovém žebříčku, protože je to podle mě naprostý základ. Je to o tom znát vlastně tu svoji vlastní hodnotu, takovou tu zdravou sebehodnotu, která se hodně dává do souvislosti s tím, aby člověk znal svoje priority, svoje silné stránky, ale i svoje stíny. Na ty nesmíme zapomínat, protože nás by pak mohli v životě dohnat. A vím, že se na každé škole dá vystudovat možná různé tituly a získat nejrůznější vědomosti, ale já ty lidi chci směřovat k moudrosti, protože připadáme, že moudrost se může naučit člověk jenom tím vlastním životem a ty lidi bude o tom životě a o praxi.